Přátelé, to je Lukáš, já vás zdravím. My jsme se neviděli 4 dny, že jo? Naposled jsme se vlastně viděli na nádraží z Waldmünchen. No a dneska je večer a on je týden do adventu, že jo? Ale protože by mi to časově nevycházelo určitý věci. My už máme na zahradě, přátelé, jste nečekali. Strom. A já jsem ho tady sázel, to je 8 let, tu tvůj. No a ona, ta potvora, roste a roste. Ona ještě bude rozsvícený, ale takový to oficiální rozsvěcování do toho stromečku bude na první adventní neděli. A říkal jsem si, jestli trošku pochlubil, jenom byste viděli, že i vánoční právě přichází a já jsem na ty Vánoce hodně ulítlej, ale ta šárka to nezdobila. A je to poměrně veliký, podívej se. Jsem já a to vypadá. Takže tak. O to hlavní rozsvícení, to bude na první adventní neděli a na to se můžete těšit. A jak svítí, jakou barvou svítí, to vám říkat nebudu. A tady se to trošku jako změní a ta zahrada se plní do vánočního hávu. No, je dneska všechno, přátelé. Jde za mnou oči, jde se hezky. Ahoj, Lukáš. Čau.